Čau lidi, zdraví vás Tomík.cz a vítám vás u takového speciálního dílu mého TechKit tutoriálu. A protože spousta lidí mě prosila v komentářích i v soukromých zprávách o to, abych udělal návod na to, jak si udělat TechKit server, tak i když i přesto, že těch návodů je tu spousta, dělal ho i Karby, myslím, že ho dělal dokonce dvakrát, tak i přesto pro vás ten návod teda udělám. Začneme na stránce www.technicpack.net a tady nahoře je záložka TechKit. Na tu kliknem a tady máme další záložky a tady je záložka server. A tady dole jsou ke stažení dvě verze serveru. Tady to je nová 3.1.1 a asi to nechám na vás, kterou si zvolíte. Já teda radši používám ještě tu starší, protože přece jenom už tam je spousta chyb docela odlazených a nějak se mi nechce přicházet. Oni to tady dokonce píšou, že přechod mezi těma verzema není nic jednoduchého a vydat, tak tady píšou, že by měl být relativně bezbolestný, no ale i tak se mi prostě nechce přicházet na tu novější verzi, protože co vím, tak ještě tam jsou nějaké chyby, takže asi počkáme ještě nějakou chvíli a ten návod vám ukážu pro verzi TechKit 3.0.4. Je to verze serveru 3.0.4 a to je určená pro klienty z verzí 3.0.3. Takže si stáhneme ten server. A potom, co bude stažený, tak ho nečekaně rozbalíme, protože je to zip archiv, takže staženo. A já ho rozbalím třeba na plochu. Udělám tady složku. Server a všechny soubory, které tady máme, tak do ní rozbalíme. A teď tady toho ještě moc není, protože neproběhlo první spuštění, ale první, co už si tady můžete nastavit, tak je, když zeditujete soubor Launchpad, tak tady si můžete změnit přidělenou paměť. Jsou tady teďka přidělené 3 GB, ale pokud nemáte té paměti na zbyt, tak tam můžete nastavit 1 GB, což je takové minimum pro TechKit server. Tady ty dva údaje se nějak nesčítají, takže teďka by mi to nebralo 5 GB, ale bralo by mi to jenom 3 GB. A v podstatě ty údaje můžou být nastavené i na stejnou hodnotu. To je v celku jedno, takže já tady mám paměti dost na notebooku, takže můžu server spustit. A teď vidíme, že se kontrolou ID u jednotlivých modů a začíná se generovat mapa. A generují se i konfigy k jednotlivým modům a takové defaultní soubory z Bugkitu. Tak, tady vidíme, že server už se spustil. Oznamuje nám to tady tahleta hláška done. Trvalo to 15,341 sekund for help type help or otazník. Takže my teďka ten server zastavíme příkazem stop a ukážeme si nějaké jeho další volby. A ty najdeme v souboru server properties. Takže ten si otevřem a otevřeme ho ve WordPadu. A tady vidíme spoustu hodnot. Já vám řeknu, co které znamenají, když ono to je docela jasné i z toho názvu. Takže allow nether znamená
jestli chceme mít ve hře povolený nether. Když dáme false, tak nether používat nebude. Další je level name, to znamená, jak pojmenuje naši mapu. Takže místo world si tu můžu dát svět. Tak. Aha, první hodnota, u které si nejsem jistý, co je, ale necháme ji teda jako defaultní. A další hodnota je povolení lítání. Ta je, tu je dobré na taky serveru povolit, protože tam máme jetpack a v Equivalent Exchange je lítací prsten, takže je dobré mít na serveru povolené lítání. Server port necháme tak, jak je. Pokud to nespouštíte na serveru, kde máte přidělený nějaký svůj port, který máte používat, tak není potřeba tuhle tu hodnotu měnit. Level type default. Aircon to je vzdálená konfigurační konzole. S tím vás nebudu zatěžovat. Level seed, tady si můžete zapsat seed svojí mapy, pokud máte nějaký oblíbený seed nebo nějaký, který chcete použít, tak si ho zadáte tady. Server IP tu měnit nebudete, nechte to prázdné, protože tady tím parametrem se určuje takhle, pokud má server třeba více IP adres nebo počítač více IP adres, tak tady tímhle parametrem můžete určit, na které z těch IP adres má poslouchat. Pokud tady nevyplníte nic, tak bude poslouchat na všech IP adresách, což vám, myslím, vyhovuje, pokud si vytváříte ten server jenom tak doma. Tak, tady je maximální výška budování, spawn NPCs, to je jasné, NPCčka, jestli se mají spawnovat, což jsou vesničani. Whitelist, tady si můžete nastavit, pokud chcete omezit přístup na server jenom určitým hráčům, tak si tady dáte hodnotu true a v ticket serveru ve složce se serverem máte whitelist txt a tady si můžete vyjmenovat hráče, kterým chcete povolit přístup, takže třeba tomik.cz, noč a tak dále, bla bla bla. Zapisuje se to jeden nick na jeden řádek. Takže to můžu zavřít. Když tady máte něco vyjmenované a v tom konfigu tady máte false, tak ho to bude ignorovat. Spawn zvířat, povolený, online mod, tady ta volba znamená to, jestli takhle, když máte ten počítač, na kterém máte ten server připojený k internetu, tak to nechte na true. A pokud byste neměli připojený počítač k internetu, na kterém běží server, tak dejte false. Znamená to to, že když tady je true, tak ten server ověřuje uživatelské jména a hesla, nebo spíš asi jenom teď si nejsem jistý. Ale asi uživatelské jména oproti serverům Mojangu, takže ověřuje, jestli hráči mají originální Minecraft. Pokud byste chtěli provozovat VRS server, tak si tady dejte false. PVPčko, povolení zakázání, obtížnost, jednička je easy, dvojka je normal, trojka je hard. A čtvrka tady není, protože hardcore na serveru není, protože to je trošku hloupost. Kdyby někdo na serveru umřel a smazala se mapa, tak by z toho ostatní asi moc radost neměli. Game mod 0 znamená survival, když tu dáte jedničku, tak to bude kreativ. Maximální počet hráčů, který se může připojit na server. Spawnování monster. Generování struktur, to jsou ty různé NPC vesničky a strongholdy a tak dále a tak dále. View distance, to znamená kolik chunků okolo hráče
se mu může ze serveru posílat. To bych nechal na těch defaultních 10 a akorát pokud by byl nějaký problém s tím, že se server bude zasekávat, tak když tuhle hodnotu snížíte, tak by to mohlo serveru ulehčit. A MOTD, Message of the Day, to je text, který se bude zobrazovat v server listu u vašeho serveru. Takže Tomíkův ticket server a můžeme to uložit. Tak a teďka klikneme do složky s ticket serverem a tady už se nám vygeneroval ten svět s názvem World. A protože jsme tady měnili level name na svět, tak tady tohle to můžeme smazat, nebo mohli bychom to tam i nechat, ale při dalším spuštění nám vygeneruje nové adresáře s názvem svět, svět nether a svět the end. To uvidíme teďka. Projede mody a začne generovat ty světy. Takže to by byla taková konfigurace toho serveru základní. A pokud budete mít nějaký problém s tím, že vám to bude házet chyby, tak zkuste přepsat konfigy na, nebo takhle. Zkuste smazat adresáře buildcraft, config a redpower a nahrát tam ty adresáře z originálního archivu, který jste si stáhli. To může občas dělat problém, když někde uděláte nějakou botu nebo něco podobného, tak vám server nemusí chtít najet. A vidíme, že server už nám tady pěkně najel, takže já ho teďka ještě vypnu a zkusíme tam přidat mod Forestry, nebo ještě vám ukážu stránku, na které jsou přídavné mody do Tekitu nebo obecně do MCPC buildu Bucketu. Jsou to portované mody speciálně pro build Bucketu nebo celý ten systém, který používá Tekit. Takže tady máte možnost výběru ze spousty modů. A v tomhle sloupečku download jsou mody pro server a v druhém sloupečku jsou mody do klienta. Zjistil jsem teďka, natáčel jsem tohleto video už jednou a docela jsem se s tím natrápil, protože chtěl jsem přidat Forestry a všechny verze Forestry, které tady jsou, tak už nefungují z verzí serveru 3.0.4 a i ty staré původní odkazy, které byly na tu starší verzi Forestry, se změnily, nebo nezměnily se, zůstaly stejné, ale už stahují tyhle ty novější verze a prostě je problém s tím, že když tam nahrajete kteroukoliv z těchto verzí, tak se vám server nerozjede. Proto jsem tady připravil odkaz, kam jsem dal tu starou verzi, nebo ne starou, ale starší verzi Forestry, která funguje s Tekitem, s Tekit serverem 3.0.4. Takže na téhle adrese dám tu adresu ještě do popisku videa a když ten mod stáhneme, tak ho nakopírujeme do složky mods nečekaně. Teď mám takový pocit, že se asi stala chybka, protože se mi otevřelo okno WinRaru a mám pocit, že ten soubor přikopíroval do některého z těch souborů modů. Takže pro jistotu to tady smáznu celé. A otevřu, nebo ten tady vlastně otevřený mám.
A ještě si tu jednou skopíruju ty mody. Na to si dávejte pozor, to se taky může stát, když takhle kopírujete. A teďka si na to dám pozor, takže vezmu forestry a dám je úplně tady dolů. Ať se mi náhodou neskopírují do některého z těch archivů. Takže teďka už je to v pořádku, forestry mám tady. A můžu spustit server. A doufám, že to nehodí žádnou chybu. Jo, vypadá to, že všechno bude v pohodě. Jo, dan, takže server najel bez problému a máte hotový Tekkit server. Když se budete připojovat z tohohle počítače, nebo chcete mít server na stejném počítači, kde budete mít i klienta, tak do klienta zadáte jako IP adresu localhost a pokud se budou připojovat nějací lidi na vás, nejspíš asi budete používat Hamachi, tak si tam dají vaši adresu, kterou u vás vidí v Hamachi. Potom jsou ještě další možnosti, pokud máte doma veřejnou IP adresu a máte přístup do vašeho routeru, tak si můžete přesměrovat port, který je v tom server properties. Port 25565 si můžete přesměrovat v tom vašem routeru na lokální IP adresu vašeho počítače a tu můžete zjistit více způsobama. Já vám ukážu asi ten jednodušší přes klikání. Kliknete pravým, většinou na nějaké to síťové zařízení, tady mám teďka Wi-Fi a pokud je to stolní počítač, tak tady bude ikonka sítě, pevné sítě od počítače, ale dáte si otevřít centrum síťových připojení a sdílení. Tady si dáte změnit nastavení adaptéru a když to budete mít připojeno kabelem, ten počítač, tak tady budete mít připojení k místní síti. A já jsem teďka přes Wi-Fi, takže si rozkliknu takhle ten Wi-Fi adaptér a když tady kliknete na podrobnosti, tak tady najdete vaši výchozí IP adresu, kterou máte v lokální síti. Houby, to je výchozí brána. Výchozí IP verze 4 adresa je tady tahle. Takže pokud víte jak, tak v tom routeru si můžete přesměrovat ten port Minecraftu na tuhle tu vaši lokální IP adresu a lidi, kteří se k vám budou chtít připojit zvenku, se budou připojovat a hle, chybka. Se budou připojovat na tu vaši veřejnou IP adresu, kterou máte v tom routeru. Ale to už je spíš pro lidi, kteří tomu trošku víc rozumí. A co bych ještě vysvětlil dále k tomu? Ještě něco jsem měl v hlavě. Jo, ještě jedna možnost, jak zjistit tu IP adresu, je otevřít si příkazovou řádku. Tady napsat ipconfig. A když si vyjedete tady nahoru, tak tady vidíte adresa IPv4 a to je taky IP adresa toho vašeho lokálního počítače. Ale pokud se budete chtít hrabat v routeru, tak si myslím, že tady ty věci byste měli vědět, jak zjistit vaši lokální IP adresu. Takže jo, já zastavím server. Doufám, že vám to pomohlo, tenhle můj návod. A snad to bylo všechno, co jsem v tomhle tom tutoriálu chtěl říct. Odkazy na všechny stránky dám do popisku videa, takže pokud se vám tenhle ten návod líbil, tak určitě lajkujte, sdílejte a pokud mě neodebíráte, tak odebírejte a budu se na vás těšit u
některého z mých dalších tutoriálů. Čau, čau.